Tak, čau ty fanoušci, dneska jsem nervý, není moc dobře, ale musím to rozjet. Takže jedna věc, děkuji vám dneska fanoušci, dobrý, řvali jste super, a i to ta Slavka nás neměla, aby nás zali a přeřvali, takže nám tam nadavali, tež prostě, my jsme jim to vrátili, to je základ. No a teďka pojďme k hráčům. Hráči, ještě jednou, budu se furt opakovat, ale opět jste fakt, vy jste, já vám řekl tak, začátek, jste byli jak zvadli. Vám, jak by se nechtělo, vy, abyste měli strach, měli šance, já to beru. Ale pak jsem vás viděl, že se něco ve vás probudilo a začali jste hrát. Teď to byla vaše hra, pěkné, všecko do toho. Jak si říká, po zemičce, pěkně, líbilo se mi to. Pak se mi líbily emoce. Jo, dobré, že jste se kluci nedali. Bylo to tam dost tvrdé, dost ostré, já jsem u toho přímo seděl. To se mi strašně líbilo, to bylo nadhere. Ale počkejme ještě, pozdravíme teď někoho, musíme pozdravit. Byl za mnou Petr Švancara tady a řeknu vám jednu věc, teď se budu trošičku rozčilovat. Lidi, víte co, vy mi nechutnáte, vy co chodíte do té výpky, co máte ty kurva ty vysačky tady, vypadáte jak krávy, jak normální krávy, promiňte, že vám tak řeknu, chodíte s tím boje, machrujete, že to tady máte, dostáváte na ruky nějaké si na rámečky, abyste se konečně kurva najedli, víte co, běžte do prdele. Opavě jste nedali ani korunu, nevěřím tomu, že tady něco dáváte, už jsem o tým aj slyšel. Jestli chcete se na papa, chcete se podívat na fotbal, tak dejte nějakou korunu a nechoďte jenom měc. A víte, co je hamba? Největší hamba je to, že přijede Peťa Švancara, ten nemá ani vysačku, on není kráva, on vysačky nechce, ale neměl ani ten náramek na ruce, to mě sere a nemohl se ani najest. Tak vy nepřijdete opavat si za ním, neukážete mu nevýpad, on ten si nehladí, on přijde z Brna, je to 200 km, neobědval od čerejška, bo chtěl pořádně pojezd v Opavě, řízek jste mu měli dát a tak, ale potom to našel, tak asi políkal něco, ale řekl takhle, pozdravil bych ho, děkuji ti moc, že jsi mi to pochválil, to video, a i teď mě super pochválil, říkal si, že jsem borec, děkuji, a to já jsem fakt to. A ještě jednu věc, děkuji ti ještě jednou, že jsi za mnou znova přišel, otec je stávce, znova jsme se pozdravili. A abych nezapomněl ještě jedno poděkování, byl za mnou teďka Roman Hendrich, tež to samé, Romane, děkuji ti moc, my, už po druhé si za mnou byl, nesmí na tebe zapomenout. 21. se uvidíme se na té vánočním zápase, říkal si, že tam bude, že se na to netěším. A přijďte všetci, ty Peťo, přijď, Franci, přijďte, nedělej tam doma žádné hovadiny, přijď, manželku potom můžeš poprdeli pacat, teď tři dopavy, přijďte, chlapi, přijďte, těším se na vás. No, jdeme k fotbalu. Takhle vám to řekl, co já jsem dneska zažil na tom fotbale, to jsem nezažil, emoce jsou. Ale co já jsem to zažil, kurva, tu je 20 letech, na fotbale, hoši, super zápas. Je tady. Paráda, chválím Opavu, musím pochválit tady Sláviu, musím pochválit fanoušky, bylo to super. Děkuji, pokračuj, mějte se, ahoj. Měj se, ahoj, čau. A díky. Takže takhle, a chci vám něco říct, mně se strašně líbilo jedna věc. Jak tam u mě, jak já tam sedím, teďka mám tam svoje to VIP, tak se mi strašně líbilo, jak tam ten Míreček šel pro balón, ten nějaký slavista do něho pustil a řekl mu, co je ty čuráku, tak mu nějak nadal dost prostě a to neměl. A on přijel, zvozil, přiletěl, kouříkaš čuráku, teď přištěl si Mérským přiletěl, nejlepší se mi líbil Pavel Zavadil. To je kurva, potujeme, hej, to bylo bombové, jak si dva rozhodčí, ti byli úplně v prdeli, vole, ten tu nějakou si tlačenku, tu měl něco na hubě, blbeček, zamrdaný, jakýsi kokot, ten mě vůbec netrápil a ten rozhodčí, co dneska pískal, nehoši, neutáhl to ani na jednu stranu, protože proč? Nevím, proč smolu vyvázoval, dobře, že měl keci, no a co no, ale on ten druhý faul vrátil. Ono vrátil, že ono podjel pod nohy. A toto co jako, to není faul? Nebo vymyšlená penalta, teď konci jako. Víte co, slavisti, vole, běžte do prdele. Vy jste tu přišli plakat. A nevíme na to sere, že kurva tady, vole, přijede fanoušci tady, kurva, z někde, vole, od ze Slavie a neumí řvát. Co to je za kotel, kurva, co to dneska bylo, takovou ostudu, doma machru, jak nejsou vězdy. Všude, hoši, musíte být blbečný, vole, tady je opavací. No, tak to bylo, bo. Takže bych vám to tak řekl. Ještě ty drž hubu tam, ty cipmale. A teď bych vám ještě řekl jednu věc. Chtěl bych vás pozvat na toho 15. Přijďte znova na fotbal, hrajeme tu v Mladé Boleslavi. Máme jim co vracet. Mladé Boleslavi máme co vracet, protože jsme prohráli u nich 6-1, máme jim co vracet. A potom natočíme ještě, ale už teď vás zvu, prosím vás, přijďte 21. do Kilešovic, přijde stará garda, bude veselo, tam zase bude sranda. Takže asi takhle bych to
řekl všecko, co jsem k tomu chtěl říct. Jo, ještě se omlouvám. Nemáme nic z toho, jak vždycky točím, vždycky rytmu života a takové ty moje fleky a to není. Hoši, nic se nedělá v kultuře, se nic neděje, nikdo se neojebává, každý je hodný. Tak příště, co najdu v rytmu života, znova natočím. Mějte se, zdraví vás, Jackie.